určitě znáte servery jako Hypixel nebo Mineman, kde si jde zahrát Bed Wars a spoustu dalších her. Problém je, že na ně potřebujete originální účet. Dneska proto otestuju větší cracked Minecraft servery a zkusím si na nich Bed Wars. Uvidíme, jak to tady bude. Vypadá to, že asi tady nebudu mít žádného origo hráče, ale to vůbec nevadí. První mapa je Fortress, tak shop je opačně, chápu. Já se budu stavět, tady asi arma modrá. No nic, nevadí. Já vypnu postel. Skoro jsem byl mrtev. Sepko. Ale PvPčka tady zase nejde špatná, jak jsem si myslel. No pak se ještě trošku dá. Já půjdu na střed asi, ještě si tady vezmu nějaké věci. A že někdo bude mít 100%. Šedý už nešedí, no. Šedé, to se staví růžové. Využiju to, že to postavil k bílém. Výborně. Je první hra, první win. Tak, fireball. Šlasty zelené. On skočil dolů, aha. Actual sweat, OK. Tady jsem to, tady jsem potíč. Bych se mohl dostat ještě dneska ideálně. Tak asi ráno. Nevadzi. Počkej, k čemu jsou, když je to last, ale... Nazdar. Easy. První hra, první věc. Tak jo, další server tady máme Mineberry, uvidíme jak to bude. Co si pamatuju, tak tohle nebyl zase tak špatný, ale uvidíme. První mapa je Arcade, což výborně, tady už shop a tak dále je nějak na normálním místě, nějak. Ale aha, tady nejsou zvuky. Ale mě zajímavé. No. Tady jsou nějak dobří hráči. Tady jsou actually dobří hráči. Nechápu co, jak se stalo, ale jo, dobře. Chtěl jsem říct, že vyjdou, ale nevyjdou. Já se vrátím zpátky. Což se nejde na mě. Dobrý. Nedá tam vodu, ne? No a! Ty vole! No nic. Tady jsem skoro vykombil. Tak úplně takhle. No se tady pro boha stalo teď. Nic, tady na tebe zdar. Nech je...
To trvalo tak dlouho zničit. Všímač koupím. Kolik on zničil borců? Pokud jsem TNTček se taky hodí, no. Mám si pár TNTček. Tady na mě zelené. Zelený už na mě nejde, dobře. Proč mi dává takový damage? The fuck? Posuneme se na další server. OK, a jako poslední server tady máme Yartex Network. Tady každý staví nahoru. Já to nechápu, těžce to nechápu. Zase se staví nahoru. Co to je? Já jsem koupil. Ne! Proč se furt staví nahoru? Jeden důvod. V Bedwarsech prostě někdo staví nahoru. No, spadni už. Kde ho máme? Jsem mu dal úplně... Ne, co dělám? Co jsem... To si... Jo, aha, dobré, no.